Zvýšit koncesionářské poplatky nebo ne? Téma, které se už roky potuluje po naší politické scéně. Potřebujeme veřejnoprávní média? A k čemu nám slouží? Budu se ptát. Hostem v souvislostech je ředitel Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, pan David Klimeš. Dobrý den a vítejte. Díky za pozvání. Potřebujeme veřejnoprávní média? No já si myslím, že ano. Ale uh, myslím, že hodně bude záležet na tom, pokud se prosadí to nyní hodně debatované zvýšení koncesionářských poplatků, jakým způsobem vlastně česká televize, český rozhlas to využije a vlastně po pár letech, až zase budeme třeba řešit další financování těchto dvou médií, tak jestli dokáží složit účty, že ty peníze dobře využili. Protože samozřejmě v každé demokratické společnosti myslím, že musí být nějaká frakce, která si dokáže představit, že třeba zrovna tyto dvě média nepotřebuje. Já se na to otázku neptám jen tak, já bych hmm. velmi ráda přišla na to, v čem vlastně tkví tedy podstata těch veřejnoprávních médií. téma, které se hodně diskutuje. O čem to tedy je být veřejnoprávní? Hmm. Před rokem uh, ministr kultury Martin Baxa uh, řekl dvě věci, že si myslí, že se uh, koncesionářské poplatky nemají zvyšovat a že máme dobře napsanou mediální legislativu, kterou není třeba upravovat. V tom prvním se zásadně podle mě mýlil, protože 15 let se ty koncesionářské poplatky nezvyšovaly a jsem rád, že změnil tu pozici. Ale v tom druhém si myslím, že, myslím, že má do velké míry pravdu. Když se podíváme vlastně do těch zákonů napsaných v roce 91 o České televizi Českém rozhlase, tak si myslím, že pořád ty úkoly jsou smysluplné v jakékoliv společnosti a nemůžou je plně nahradit komerční média to, co se nejčastěji probírá, když se řeší, jak co se stalo na publicistice České televize nebo co v Českém rozhlasu, tak to je to ve svém celku vyvážené zpravodajství, objektivní a, tedy, a, jsou tam ty další adjektiva, tak to řešíme. Ale pak je tam také, že to má vlastně uspokojovat veškeré skupiny v České republice. A to si musíme vlastně znovu vyřešit, protože je trošku něco jiného, když tady to píšete v roce 91, kdy vlastně vrchol představy je, že vstoupí nějaký aspoň jeden soukromník vedle Československé televize a jeden soukromník vedle Československého rozhlasu. No a něco jiného je to v roce ve 20. letech 21. století, kdy máme nepřebernou plejádu vlastně všech možných e, menších hráčů a i těch, kteří vlastně s minimem zázemí fungují v tom digitálním světě, jako třeba nějaké one-man show. A v té chvíli potřeba se teda říct, co ty písmenka v tom zákoně znamenají v této nové realitě. A to vlastně upřímně řečeno tady jako mě chybí už ne roky, ale desítky let. Co vám chybí přesně? Chybí mi, co znamená v téhle chvíli vlastně naplnit tu veřejnou službu, když se bavíme třeba o české televize, tak samozřejmě natočit další kriminálku, tak Určitě to bude kasovní úspěch. Natočit další kucharskou show, perfektní, protančit se celým večerem, paráda. Ale já úplně nevím, jestli je to odůvodněné. A podle mě je lepší o tom diskutovat, jestli třeba náhodou ta veřejná služba neznamená mít aspoň 10 zahraničních zpravodajů v zahraniční, mít nějaké pořady pro nějaké minority nebo pro nějaké regiony nebo na něco, na co se zapomíná. A je to lepší se o tom bavit otevřeně, než že jednou za rok se dozvíme, že Česká televize během dvou let ušetří 910 milionů. To není přeci číslo. Nenakoupí se sportovní pořady. Nenatočí se další dramatická tvorba. To je vlastně docela velká změna. Takže z mého pohledu, když už je to v zákonu, když už vlastně tak složité médium tady máme, kontrolují to nějaké rady, tak pojďme se konečně bavit o tom, co je to médium veřejné služby. Já asi nějaké nápady mám, ale ne nečiním si ambici, že bych přesně chtěl úkolovat českou televizi, co má nebo nemá dělat. Ale bavme se o tom a hlavně, ať to neskončí, že se tam jenom pošlou peníze a za pár let zase řešíme, no, jako. Další dvě kriminálky byly fajn, ale to umí i na komerčních televizích. Voláte po debatě, kdo by ji podle vás měl vést? No, já samozřejmě bych byl rád, kdyby toho byli schopni politici, ale třeba konec konců, jak jsme se teď bavili o té navrhované takzvané velké mediální novele, no tak ještě před rokem jsem zmiňoval, že ti samí politici říkali, ne, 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 je krize, musí se šetřit, Česká televize ani o nic nedostane a na to slibuje celá vláda a celé ministerstvo kultury. A co se stalo, že došlo k tomuto posunu podle vás? Já mám i tu roli ředitele nadačního fondu nezávislé žurnalistiky nyní a snažím se být dobrým partnerem pro všechny, tak budu diplomatický. No prostě přišli na to, že zastávali pozice, která je možná líbivá, ale není udržitelná. Prostě televizní a rozhlasový poplatek se od roku 2008 nezvyšoval a 135 korun, které které byly uzákoněny za například českou televizi v roce 2008, tak vlastně kdyby byly navyšovány o inflaci, tak je to někde nyní přes dvě stovky. Teď ten kompromis má být 160 korun a u českého rozhlasu 55 korun. Tak Tohle jsou nějaké základy, které, zase nějak diplomaticky říct, asi těm politikům buď unikly, anebo to nechtěli třeba v té předvolební kampani nebo při nástupu do funkcí vidět. A jsem rád, vlastně, že se povedlo eh, přesvědčit eh, ty politiky, že by o tom měli smýšlet jinak. Když jste se ptala, kdo další by do toho měl vstupovat, tak samozřejmě vedle eh, politiků vlastně nějakým způsobem ty samotná média, ale je trošku problematické, že jako v každé postkomunistické zemi, ten profesní svaz těch žurnalistů nebývá silný, jednotlivé i další hráči a třeba i akademická obéca, vlastně bylo by to fajn, kdyby média si silněji formulovala něco vůči svému konkurentovi, protože prostě je to jeden trh a i takový názor má zaznít. Ona se sice vždycky počase otevře téma veřejnoprávnosti médií a zda tedy ta veřejnoprávní média tuto roli plní tak, jak mají. Ale máte pocit, že obecně ve společnosti vlastně je o tu komunikaci, o které teď mluvíte, nějaký větší zájem? A já bych řekl, že ano. Jednak se bavíme o organizacích, které spravují dohromady miliardy. To už jako se nebavíme o nějakých drobných, to už je opravdu docela velký balík. Za druhé, česká televize i český rozhlas přes veškeré své chyby, tak jsou stále si stojí velmi vysoko v té důvěryhodnosti. A ještě důležité, s čím to porovnáváme. Já to jako nejčastěji porovnávám se střední Evropou a v rámci toho, co se děje třeba u našich sousedů, tak myslím, že česká televize a český rozhlas znovu přes všechny své chyby stále velmi dobře obstojí. No a pak jenom ten problém je v tom, že lidé se třeba o tom chtějí bavit, ale ta diskuze nemůže být třeba vedena půlnoční hádkou na Twitteru, nebo myslím, že není sítě X, nebo něco takového. Opravdu potřebujeme mít nějaký expertní vstup do té debaty a ten expertní vstup pak nějakým způsobem cupujme nebo měňme. I konec konců ta velká mediální novela, jakkoliv jsem s velkou částí toho, co je navrhováno, docela spokojený tak vlastně jako není to šťastné rok tvrdit, že se tady poplatky nebudou zvyšovat a pak najednou uspořádat konference a říct, no, je to úplně naopak. Když jsme u toho zvýšení, ono není nijak razantní, je to za českou televizi 160 korun, za český rozhlas 55 korun. Proč si myslíte, že je to vlastně tak velká téma, když ty částky jsou relativně nízké? Já nechci se vás dotknout, ale už jenom jak formulujete tu otázku, tak je vidět, že třeba vy s ním nemáte problém. Ale pro někoho platit za českou televizi, když se vlastně na ní vůbec nedívá, tak je to třeba velký problém. Já to jako chápu i tuto pozici. Já bych A... se zeptala i na tuto pozici, samozřejmě. A teď mě zajímá to no. placení jako takové. Máte pravdu, že to není zas tak velké navýšení, když to vstáhneme k tomu, že kdyby to bylo indexováno o tu inflaci, hmm. tak jsme opravdu na dvěma stovkami pro v, v, v případě televize. Vlastně ta, ta největší změna je to rozšíření plátců, že místo placení jenom za televizi, nyní bude placení za jakékoliv zařízení, které může přijímat potenciálně tu digitální produkci televize rozhlasu. To je vlastně velká změna a to je vlastně to, tím rozšířením, co by mělo, pokud můžeme těm číslům věřit, do budoucna přinést oběma médiím veřejné služby zhruba 2 miliardy navíc, jestli se nepletují, 1,4 pro televizi, 0,6 pro český rozhlas. To už není málo, byť někteří můžou tvrdit, že by bylo potřeba do toho nalít více, ale ta politická realita zjevně byla taková, že jaksi více nebylo možné, možné prosadit. A přesto si myslím, že pro spoustu lidí bude vůbec problém, že se to vůbec vyšuje a myslím si, že jenom ten příští rok to prosadit ve sněmovně, protože ta platnost je zamýšlená od 1. ledna 2025, tak nebude jednoduché. A ještě jedna poznámka, rozhodně to není tak, že ty 2 miliardy budou mít k dispozici toho 1. 1. 2025. Ten systém je tak strašně komplikovaný, že než se všichni obešlou, že máte něco nově platit, teď můžete se z toho vyvinout, že řeknete, že takové zařízení nemáte, prostě všechno to, co známe s těmi klasickými dosavadními koncesářskými poplatky, tak já si myslím, že když prostě v horizontu pěti let se někde budeme blížit té částce, o které se nyní bavíme, tak to bude dobrý výsledek. Právě proto, že jsou tu lidé, kteří nechtějí platit, kteří právě říkají, že nesledují televizi, nesledují rozhlas a tak dále. Víme i jiné modely financování veřejnoprávních médií. Je tedy ta navrhovaná česká cesta podle vás ta správná, vzhledem i vzhledem k tomu, o čem se tady bavíme? Já myslím, a možná je to takový příliš pragmatický přístup, že prostě zbývá. Uh -huh. Ano, jsou jiné cesty. Myslím, že i opozice a speciálně ano navrhuje, aby platba byla součástí státního rozpočtu. A určitě to je to pro vás akceptovatelné? Určitě se k tomu dá najít ten klasický argument. Je to prostě jednodušší, žádný. Koncesionářské poplatky, je to jednoduché. Já si myslím, že to není vhodné pro Českou republiku. Stačí se podívat vlastně na Slovensko, kde se spojil rozhlas a televize do jednoho konglomerátu, je to financované z státního rozpočtu a vlastně od té doby se neustále hádají, jak moc je to pod vlivem či není pod vlivem politiků. A další věc je, že zatímco koncesionářský poplatek je pevná částka, tak prostě rozpočet se mění. A já si rozhodně nemyslím, že ta případná budoucí kapitola financování obou dvou médií veřejné služby by bylo něco, na co by se dbalo v prvním řádu. Myslím, že by to bylo v té kolonce vedle kultury, kde je prostě až když už je skoro všechno dořešeno, tak pojďme se podívat, jestli tam na tu kulturu něco zbylo když to řeknu velmi lidově. A myslím, že podobné by to bylo s těmi e, médii a není to ani finančně rozumné, protože bez té stability finanční, byť teď několik let vlastně tam bylo docela dost málo peněz, tak nejde dobře tak velké instituce plánovat, na tož rozvíjet. Takže já si myslím, že to není dobrá cesta. Ano, někde to funguje, třeba v severských státech, v případě Evropy, dobře, ale Česko není ve Skandinávii, Česko je ve střední Evropě a u nás asi je nejrelevantnější ta zkušenost Slovenska, která podle mě není dobrá a jakkoliv koncesionářské poplatky jsou trošku protimluv, protože to jako má být koncese za něco, ale vlastně už dávno je to vlastně nějaká de facto Široká daň za nějakou obecnou službu, kterou i třeba vy nevyužíváte, tak si pořád myslím, že vlastně tato technika výběru a financování je relativně rozumná. Co tedy odpovědět na argument, proč jí platit, tuto službu, pokud ji nevyužívám? Ten argument je právě v tom zákoně, co se zmiňoval z roku 1991. Je to uh, uh, vyvážené. Vyvážené, vyvážená nabídka pro všechny skupiny obyvatel. Ano, teď třeba jste ve skupině obyvatel, která je sebevědomá, aktivní, bohatá, bez problémů, koukáte se na komerční televize a je vám dobře. No, ale tak třeba uh, se dostanete v ještě do jiných situací, nebo uh, budete třeba příslušně nějaké minority, nebo budete v nějakém regionu, který nemá dost silné zastoupení v uh, spravodajství a tohle všechno vlastně je ošetřeno tou veřejnou službou. Já si myslím, že ani není dobrá argumentace uh, vůči uh, občanům, když se někdo někdy říká, uh, ale vy jednou pochopíte, jak je ta česká televize nebo český rozhlas dobrý. Ano, je možný, že prostě celý život ti lidé nevyužijí to jejich spravodajství nebo tu jejich produkci. Ale oni vlastně jako přispívají na tom, na čem se většina společnosti shodla, že je mimořádně riskantní, kdybychom tady začali opomíjet určité uh, skupiny obyvatel a ty třeba neměli v těch médiích nějaké zastoupení. Můžete být konkrétnější? O jakých skupinách mluvíte? No, uh, jsem v televizi Noé. Myslím, že se dobře ta uh, diskuze o... Uh, co to je veřejná služba, dá třeba ilustrovat na nějakém náboženském vysílání nebo vysílání, které se dotýká víry do roku 89 extrémně diskriminovaná věc. Potom vlastně vznikly nějaké ty náboženské nebo editoriální týmy, které se měly věnovat nejen náboženským věcem, ale všem, co souvisí s nějakou religiozitou. No a teď já bych si právě představoval rád debatu, jestli vlastně to, ta současná nabídka je dostatečná, anebo někdo bude zastávat třeba pozici, Máme tady velmi úspěšnou televizi Noé, a možná to není až tak třeba. Mně jde o to, aby ta debata začala a hlavně bych byl nerad, aby to skončilo tím, že najednou se teda shodneme, že českou televizi a český rozhlas můžeme ořezat úplně do základu a za deset let vlastně tady některé skupiny nebudou mít eh, to vyjádření svých zájmů v tom mediálním prostoru. A pokud někdo na to řekne, tak si založte podcast nebo YouTube kanál, tak to je podle mě cesta do pekel, kdy nebudeme schopni se v té České republice smysluplně bavit a potkávat a od toho ty a veřejné služby jsou. A to se vás chci zeptat, co by se stalo, pokud by nějaká skupina neměla toto zastoupení? No, upřímně řečeno, já to ani nechci moc domýšlet. Já myslím, že právě ten argument třeba s tím náboženským vysíláním a jak extrémně diskriminované a dehonestované to třeba bylo do toho roku 89, tak je jako nejlepší argument. Proč potřebujeme neustále se bavit o tom, co je ta vyvážená nabídka pro všechny skupiny. A samozřejmě to není jednou na věky dané. To prostě pořád musí procházet e, tou veřejnou debatou a znovu se vracím k tomu, co jsem řekl. Ano, dají se za ty peníze natočit další kriminálky, ale právě protože ta debata má probíhat. A e, tak od toho by měla vzejít ta aktualizace toho, co my požadujeme jako koncesionáři po české televizi nebo po českém rozhlase. Vzhledem k tomu, že nabídka ať už televizních vysílání či rozhlasových je opravdu pestrá, proč nemůže nějakým způsobem vzniknout, řekněme, nechci říct náhrada, ale proč nemůže stačit tahle ta nabídka? Proč to musí být veřejnoprávní média? Tak je častý argument. Jasně, a já ten argument beru. Z mého pohledu je velký rozdíl, když říkáte, a když ta nabídka je uspokojena, tady je jeden YouTube kanál, tady je krásný podcast, tady si někdo založil svůj měsíčník a něco jiného, když je to něco, co musí být zahrnuto do produkce jednoho z těch největších hráčů. A to česká televize nepochybně na tom televizním trhu stále je. To je asi ten můj argument, který k tomu říkám. Vlastně to jsou ty plusy a mínusy té naší digitální doby, do které jsme nějak byli vrženi a stále mám pocit, že minimálně v té mediální sféře s tím neumíme moc dobře, dobře nakládat. Že ano, samozřejmě s poměrně malými náklady můžete produkovat nějaký obsah a zastupovat, dejme tomu třeba tu svoji skupinu nebo to svoje téma. Ale je otázka, jaký máte dosah. A já myslím, že ten argument, že vlastně tady vidíme nějakou jasnou, a je mi to líto, ztrátu struktury ty veřejné debaty, prostě už tady neurčuje diskuzi večerní televizní zprávy české televize nebo komerční televize, titulní stránka Mladé fronty, jak to ještě bylo zvykem před 20 lety, nebo nějaký jiný pořád, ale je to neuvěřitelně nestrukturovaný chaos a pelmél. A nemáme ani jako diváci tu podobnou zkušenost. Proto vlastně já asi budu argumentovat, pokud mě nikdo někdo nepřesvědčí o opaku, že mít tu to médium veřejné služby, ať už televizní nebo rozhlasové vydání, a samozřejmě s tou odnoží do toho digitálního světa, které, když se podíváme na ten týdenní program, tak každá z těch skupin, o kterých považuji, nebo z těch témat, o kterých se nějak shodujeme, že je podstatné, tak by tam něco měli najít. Ano, bude tam určitě i ta kriminálka někde, ale důležité je, že v té týdenní produkci nějaké velké, silné médium zastupuje i některá témata, která se třeba těm komerčním médiím prostě nevyplatí. Česká televize mění své vedení, máme nového generálního ředitele. Myslíte si, že tahle tam konkrétní výměna na tomto postu může nějak zásadně zasáhnout do budoucí podoby České televize? Tak samozřejmě ano, je to šéf neuvěřitelně mocné, velké, bohaté, je takový protimluv, protože ano, spravují hodně peněz, ale myslím, že odstupující, nastupující generální ředitel se shodují, že by tam toho mohlo být více a s tím souvisí to zvýšení koncesářských poplatků. Ale já vlastně nevím, neznám pana Součka a ten můj přístup k té výměně je takový, že na jednu stranu si vážím toho, co odvedl dosavadní generální ředitel a myslím, že panoval. Když to tak řeknu, panoval v nelehké době několik krizí, ten politický nátlak nebyl m, úplně malý. E, a zase srovnávejme to s tím středoevropským děním, tak prostě já si myslím, že ta česká televize ještě jako z toho vychází m, vůči svým kolegyním docela dobře v tom středoevropském prostoru. Na druhou stranu prostě 12 let, nebo kolik to bylo, je prostě už docela dost. A ten třetí mandát. To by bylo už opravdu hodně dlouhé. Takže to, že tam proběhne nějaká výměna, tak já samo o sobě, bez hodnocení pana součka, si myslím, že je také něco dobrého. Uvidíme, jakým způsobem si nastaví tu novou agendu, jestli to dobře chápu. Nový pan generální ředitel se snaží o takové, takové balancování na ostří nože, že se chce vymezit vůči. Samozřejmě logicky té koncepci, kterou představuje odcházející ředitel Petr Dvořák, zároveň myslím, že chápe, že u takhle velkého molochu je třeba zachovávat nějaké základní kontinuity, protože jakmile se jednou něco rozboří, tak pokud se to vůbec postaví znovu, tak to bude trvat hodně dlouho. Ale nepochybně bude postaven před spoustu rozhodnutí co zdůraznit, co umenšit a myslím, že už některé nápady řekl od těch, které m, asi nejsou úplně domyšlené ve smyslu, že by Český rozhlas, Česká televize a i Česká tisková kancelář, nezapomínejme nám to třetí médium veřejné služby, mohli třeba dohromady produkovat nějaké zpravodajství, to si myslím, že není úplně realistické. Po některé asi dobré nápady, že je třeba zdůraznit regiony, nějakou živou publicistiku, věd k těm tématům, které třeba nejsou tak zastoupeny v té české televizi a tím nějak obhájit tu veřejnou službu. Děkuji, že jste přišel. Díky za vaše postřehy. Děkuji za pozvání. Naším hostem v souvislostech byl David Klimeš, ředitel Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky. Na viděnou příště.